Vážení diváci, milí přátelé, v neděli byla zapálena poslední adventní svíce a vstoupili jsme tak do času, jenž většina z nás i našich bližních cení nejvíce. Do času dlouho očekávaných setkání, obdarování a hlavně pocitu hřejivé blízkosti nejbližších. Do času vánočního, jenž pomáhá často přemostit do té doby nepřekonatelné příkopy a brutálně rozdělované společnosti probouzit větší porozumění. A tak se jistě hodí, abych právě nyní z celého srdce poděkoval vám všem, kteří jste postupně v průběhu uplynulých pěti měsíců objevovali náš projekt Akademie. Jehož první cyklus rozhovorů pod názvem O čem se mlčí si poprvé pustilo již více než 400 tisíc diváků, přičem celkový počet, tedy i opakovaných zhlédnutí jednotlivých dílů, překročil před několika dny první milion. Rychle stoupající počet diváků je pro nás velkým zadosti učiněním, neboť jsme na počátku měli k dispozici průzkum veřejného mínění, jenž nebyl nijak účelově zkreslen, jak bývá obvyklé, ale zcela realisticky odrážel skutečné názory, problémy a obavy lidí. A proto byly v dosavadních rozhovorech a budou i do budoucna akcentovány, pokud možno, odpovědi právě na ty otázky, jež si vy sami kladete. Před půl rokem jste za největší problém považovali rostoucí korupci, zadluženost a mizerné fungování státu. Měli jste obavy z nesmyslné zahraniční politiky vůči Rusku a ze vztahů mezi Evropským východem a západem s možnými dopady na naši energetiku. Měli jste obavy z destabilizovaného zdravotnictví a strach z budoucí kvality zdravotní péče. Za závažný problém jste považovali také úroveň vzdělání našich potomků. Ale hlavně jste reagovali velmi citlivě na vládní omezování osobní svobody i na dělení lidí na očkované a neočkované. Na výše zmíněná témata i další otázky z nich vyplývající jsme hledali odpovědi u odborníků a lidí s rozhledem i schopností otevřeně a beze strachu myslet a mluvit. Několikaminutový formát, který jsme pro rozhovory zvolili, se leckomu může stát příliš krátkým. Ale zdá se, že většina z vás naopak kvituje snahu o koncentraci jedné či několika myšlenek do malého časového prostoru, neboť čas je v době informačním smogem zahlceného světa stále zácnější. Není to formát jednoduchý, jak by se možná na první pohled zdálo, ale nutí mě i dotazovaného hledat tu nejpodstatnější informaci, kterou tázaný váhou své autority v onom krátkém čase potvrdí či vyvrátí. Pro labužníky budeme samozřejmě vytvářet další možnosti, jak sdělení obklíčit obšírnostmi, ale nebude tomu tak v tomto cyklu. Z dosávaných reakcí vás, diváku, vyplývá, že máte značné obavy z budoucnosti a že vývoj politický a společenský vidíte v temných barvách. Je patrné, že si uvědomujete, že jsme denně zahlcováni sice různě se tvářícími informacemi, ale že se za nimi vždy nakonec objevují jen korupční zájmy, kdy odpovědným lidem ve skutečnosti nejde ani o národ, ani o společnost a ani o jednoho každého člověka a jeho spokojenost a zdraví. Drtivá většina politiků tak prodala nás i sebe v duchu těch nejhorších národních tradic. Ale my, občané, máme obrovskou moc. A pokud se nenecháme politiky zastrašovat, vydírat, nenecháme si beztrestně brát naše ústavní práva a svobody a nedovolíme jim pokračovat v onom nedůstojném poklonkování cizím kolonizátorům, můžeme otočit jakýmkoliv kolem dějin. No a naše akademie se bude přitom snažit být pro vás spolehlivým zdrojem potřebných informací i hlubšího poučení. Vážení a milí, ještě jednou děkuji za vaše sympatie a přeji vám lásky plné Vánoce naděje. Vánoce prožité hlavně bez strachu z prolhaných politiků i prolhaných médií. Mějme se rádi, nepřátel se nelekejme a na množství nehleďme. Naviděnou a naslyšenou v roce 22.